Kromě chvil, kdy onemocněl z nedostatku svojí medicíny. A já musel obcházet slamy, kde spojky jako Tristesa nebo Černý Bastard seděli se svými růžovými závěsy. se měl na své střeše poklidné časy, radoval se z hvězd měsíce chladného vzduchu tady nahoře tři patra od zpívající ulice. Mohl jsem si sednout na okraj střechy a dívat se dolů a poslouchat čaču z racích skříní ve stáncích s kukuřičními tortilami. Měl jsem svoje vínečko, trošku vlastní drog, pro vzrušo dobrý spaní nebo kondemplaci. A když skončil den a všechny pradlenky spaly, měl jsem celou střechu sám pro sebe. Chodil jsem ve svých měkkých poušních botách po střeše nahoru a dolů nebo jsem si zašel dovnitř do boudičky uvařit ještě jeden čále kávy nebo kaká. A šel jsem spát a probouzel se do jasného slunce. Napsal jsem celý román, druhý dokončil a napsal jednu sbírku poezie. Jednou za čas se vždycky chudák starý bůl vyškrábel ke mně nahoru po těch točitých železných schodech a já mu uvařil špagety. A on usnul na chvilku v mojí posteli a vypálil do ní cigaretou díru. Potom se probudil a začal mi vykládat o Rimbodovi nebo o něčem jiném. Jeho nejdelší přednášky byly o Alexandru Velikém, posu o Gilgamešovi, Staré Krétě, Petroniovi, Malarmém, nejnovějších událostech jako Suezká krize. Ach, mrky, si Suezké krize ani nevšimli. O starých časech v Bostnu Talahasí, Lexingtonu a New Yorku a svých oblíbených písních a taky vyprávěl historky o svém starém kámošovi Edim Korporalovi. Edi Corporal chodil každý den do jednoho krámu s oděvama. Povídal si a vtipkoval s prodavačem a vyšel ven s oblekem složeným pod opaskem. Nevím, jak to dělal, byl to nějaký vymakaný trik. Ten chlap byl největší nezmar ze všech feťáků, co jsem kdy poznal. Dáš mu pět pilulek a on je zbaští všechny naraz. A co Alexandr Veliký? Jediný generál, o kterým vím, že jel před svojí kavalérií a mával mečem. A už zase spí. A tu noc spatřím lunu. A stécky citlapol. A namaluju ji na střechu, ji ozářenou malířskými barvami, modrou a bílou.